Milí přátelé, já vás vítám v novém roce, i když tenhle nový rok je tak jako napůl. Je to nový rok podle našeho kalendáře, protože my máme nový rok od 1.1., ale možná řada z vás vnímáte, že je pak ještě čínský kalendář a tam ten nový rok teprve přichází. Letos začíná 22.1., a já vám k němu ještě něco řeknu. A proč vůbec mluvím o tomhle novém roku, je to, že mi posíláte spoustu dotazů a řada těch dotazů se logicky, když se obracíte na mě, týká vztahů a nejrůznějších forem vztahových krizí. Často jsou to velmi svízelné, velmi složité situace a velmi složité pocity, které je doprovází. A já jsem se koukala, jaký z těch dotazů vybrat, ale je jich tolik, že jsem si řekla, že vám místo toho natočím tohle video, které vám možná dá odpovědi i na složité situace, které právě v životě řešíte. Jak už jsem říkala, my jsme teď na tom prahu roku 2023, ale já osobně i kromě toho našeho roku a našeho začátku velmi silně vnímám i ten čínský nový rok, který, jak už jsem říkala, začne za pár týdnů, 22.1. A my se přehoupneme z roku vodního tygra, ve kterém stále ještě jsme, do roku vodního zajíce podle čínské astrologie. A možná, když si ta zvířátka navnímáte, tak už vám trošku bude jasnější, že každé to zvíře, každý ten rok tím pádem má úplně jinou energii. Zatímco ten uplynulý rok, který pořád ještě dobíhá podle čínské astrologie, byl a měl být, bylo to i v předpovědích, plný zvratů, plný převratů, plný revolucí, nebo právě i válek a takových jako velmi dramatických, výrazných situací, tak když si představíte zajíčka, tak možná tušíte, že to zas tak dramatické už být nemusí. A já vám k tomu tady něco přečtu, co jsem našla na webu Spektrum zdraví. Čínský horoskop na rok 23 je rokem vodního zajíce. Po hektickém a energickém roce nás čeká klidnější čas ke zhodnocení našich životních cílů. Příchod roku vodního zajíce je předzvěstí jemnosti a vyrovnanosti. Je to střízlivý a tak trochu líný rok, kdy si můžeme konečně odpočinout, ovšem v klidu přemýšlet a bez obav přijímat výzvy, které život přinese. Tak já věřím, že už teďka se někdo utíráte pomyslný pot z čela, protože věřím, že z vás, kdo mě posloucháte, je tu hodně těch, kteří jste měli turbulentní rok, anebo ještě pořád vám to doznívá. Tak se blízká na lepší časy, jo, poslouchejte dál. Zajíc, který v tento čas bude vládnout od 22. ledna do 9. února 2024, patří mezi vodní živly a podle zajíce bude pro všechna zvířata, podle čínského horoskopu, časem, kdy můžeme zpět nabít vnitřní rovnováhu a dělat si nové plány do budoucna. Já myslím, že tohle potřebujeme velmi po tom období, které máme za sebou. Budou se hojit rány, otevřou a vyčistí se i velmi stará zranění. V tomto roce je důležitá tolerance a opatrnost na slova, která vypouštíme z úst. Budeme se muset tváří v tvář postavit a podívat do očí i svým vlastním touhám a realizovat vše, co jen bude možné. Čínský horoskop na rok 23 pomůže posunout se výše na společenském žebříčku, naučíme se lépe ovládat rétoriku i psychologii. Celkově je pak rok zajíce zaměřen na sebepozorování, sebezdokonalování a osobní rozvoj. Pokud na sobě budeme více pracovat, objeví se odpovědi na otázky a ukáže se nejlepší možná cesta, po které bychom mohli jít. Tak a pak tady něco přeskočím. Čínský horoskop na rok 23 každému znamení přináší příznivý čas na plnění přání.
nalezení odpovědí a také na to, aby si mohl v životě dopřát to, po čem touží. No není to krásný. Dá se i říct, že je to rok evoluce a pozitivního vývoje. Vše, co i dlouhodobě řešíme, bude mít posun k lepšímu a zdárnějšímu konci. Věci, které vypadaly neřešitelně, se konečně pohnou a začne se něco dít. Nutno dodat, že většina toho, co se bude dít, bude v náš prospěch. Tak a to je alespoň v kostce k tomu roku, který nás čeká, který bude začínat podle čínského kalendáře 22. ledna. A jak jste mohli slyšet, je to předzvěst mnoha dobrých zpráv a úlevy v mnoha oblastech vašeho života, nebo našeho života, myslím i kolektivně. A přestože jste třeba osobně nemuseli mít nějak divoké období, tak jste nepochybně mohli vnímat, že v tom kolektivu, v tom celku to docela divoké bylo. Takže jdeme do klidnější doby, která pro nás bude taková mnohem laskavější a klidnější. A možná i tohle je odpověď na určité situace, které ještě teď řešíte ve svém životě. Někdo řešíte určité vztahové drama, někdo řešíte boj se svými vlastními emocemi, nevíte kudy kam. A někdy zkrátka stačí počkat, protože když se pak prolneme do trošku jiného období, do jiné atmosféry, do jiného společenského klimatu, tak odezní i mnoho z našich osobních problémů. Včetně toho, že najednou zjistíte, že ve vztahu už se nemusíte tolik hádat a rozcházet, že najednou netrpíte tolik na ty úzkosti, které jste měli a podobně. Určitě část toho, co prožíváte ve svém individuálním životě, není provázané pouze s vámi samotnými nebo s vaším vztahem. Je to i součást toho, co se děje kolem nás. A tak jsem vám chtěla přečíst tuhle část, která nás čeká, horoskop na následující čínský rok vodního zajíce, protože slibuje, že se bude blízkat na lepší časy. A já musím říct, že čínské horoskopy sleduju pravidelně, že jsem se zajímala i o předpovědi na ten předchozí rok a že opravdu byl takový, jak bylo psáno. A tak věřím, že i kolektivně se nám všem v mnoha ohledech uleví a je dost možné, že některé problémy, které řešíte, vaše osobní, vztahové, že zkrátka odezní a že si to postupně samo sedne. Současně jste mohli slyšet, že je to rok, který je vhodné věnovat i osobnímu rozvoji, sebereflexi a plánování, zaměřování se na to, co si v životě přejete žít, protože je to rok, kdy se přání plní astrologicky, evidentně ještě nějak lépe než běžně. A tak vás i k tomu chci inspirovat, abyste využili tohle příznivé období k tomu, že začnete svou pozornost zaměřovat na to, co a jak si přejete žít. Protože kam jde pozornost, tam jde energie, tam to roste, tam to sílí. A máme teď mnohem příznivější období pro to, aby se naše přání plnila. Máme to posvěcené i astrologicky. A možná víte, že s Richardem Bojíkem pořádáme právě na ten čínský nový rok 21. až 22. ledna online seminář, který budeme vysílat přes Zoom, Rituál splněných přání. A právě ten je věnovaný tomu, co si přejeme zhmotnit v následujícím roce. A já už za pár dní, 11.1., pro vás mám nachystaný novoroční dárek v tohle magické datum ve středu 11.1. večer od 8 hodin. Pro vás budu vysílat prožitkový seminář, webinář, který je zaměřený na to, jak si zhmotnit své sny. A nazvala jsem ho 7 kroků pro splněná přání, aneb otevři se zázraku. Srdečně tě zvu být u toho a tuhle pozvánku můžeš sdílet i mezi své přátele.
A tenhle webinář je zcela zdarma. Je vhodné se na něj připravit, mít klid, mít u sebe tužku a papír, pokud možno nerušený prostor, udělat si příjemně. A já se moc budu těšit na viděnou. Abys k webináři získal nebo získala přístup, tak se stačí zaregistrovat, jak už jsem říkala, zcela bezplatně a získáš pak odkaz na ten webinář a současně, pokud by se stalo, že ve středu večer nemáš čas, dostaneš pak i odkaz na záznam vysílání. Takže pokud náhodou nemáš čas nebo budeš rušený či rušená tím, co se děje kolem tebe, jsou tam děti, rodina, tak se pak i později můžeš podívat na záznam. Stačí se registrovat, registraci najdeš na odkazu, který ti sem připojím pod video, a nebo můžeš jít na můj web denisapalečková.cz a podívat se do kalendáře akcí, kde najdeš 7 kroků pro splněná přání a odkaz, kde se registrovat. Takže já už se moc těším, moc se těším na viděnou, těším se na společné tvoření a přeju vám, ať je pro vás to nadcházející období a nadcházející rok opravdu hladivý, jemný a laskavý a pečující. A ať se v něm spousta vašich témat vyřeší, ať ty případné obtíže nebo dramata, která možná byla aktivní ve vašem životě v nějaké formě, zkrátka se rozpustí a vy si užíváte víc klidu a víc radosti. Mějte se krásně a budu se těšit na viděnou 11.1. od 8 hodin večer.